Dobrý den. Já bych možná začal třemi krátkými příběhy. První je z Ameriky, ze Spojených států, z luzianského vězení, kde už 44 let sedí jistý Albert Woodfox, který byl odsouzen za vraždu. To popírá. Třikrát byl dokonce osvobozen, ale protože luziánský generální prokurátor se staví tak trochu na zadní, tak s Albertem se neděje nic. Možná si říkáte, jestli tenhle ten kratičký příběh je nějakým způsobem náš nebo cizí. Tak pojďme trošku blíž k naší zemi. Podívejme se na Sýrii, Irák nebo Jemen. To jsou státy, kde se bojuje, asi nemá cenu o tom mluvit víc. Nikdo nevíme, co s tím. Nevím, jestli vás někdy zaujalo, jak je možné, že ty bojovníci, který tam, nebo ty hordy nájezdníků, protože jim asi nebudeme říkat armáda, co všechno používají za moderní, sofistikované zbraně, jakými auty jezdí. Nějakým zvláštním výzkumem se zjistilo, že nakradli, nebo respektive dostali se až ke 4000 aut nových, nejznámější velké světové automobilky. Dokonce to vyprovokovalo vládu Spojených států k tomu, aby oficiálně tuto automobilku dotázala s tím, jak je možné, že 4000 aut se objeví v rukou lidí, kteří se k ním nikdy neměli dostat. Ale tyhle lidé nepotřebují jenom auta, potřebují i ruční palné zbraně a náboje. V tom je jedním z přeborníků po dlouhá desetiletí, a někteří politici se k tomu poměrně hrdě hlásí, je Česká republika nebo Československo. Nikdo neví, jak se ty zbraně dostávají. Podle různých výzkumných agentur nebo různých výzkumů se zjišťují státy, přes které tyto zbraně tečou. Je to třeba Srbsko nebo Saudská Arábie. Nechci je tady kritizovat, jsou jenom příkladem, ale Saudská Arábie je dneska nejrychleji zbrojícím státem světa, úplně nad jakékoliv jiné. Česká republika za poslední 3 roky tam vyvezla zbraně za zhruba 3 miliardy korun. A řada těchto zbraní se nachází v různých místech světa. Když se říkáte, co s tím, dokonce Daesh to říká tak, že 12. nejpopulárnější zbraní, respektive stát, který je 12. v pořadí s nejvíce zbraněmi, u nich je Česká republika. Politici mlčí, nic se neděje, všecko je legální. Tak možná i tenhle příběh si říkáte, jak se propojuje, jestli je náš nebo je cizí. Tak pojďme sem na tohle pódium, jak tady stojím a co nám zbylo. Já tady stojím nějak oblečený, v kapse mám mobilní telefon. Vy máte taky? Nemůžete s nimi pracovat? Mobilní telefon poměrně úzce souvisí ze zemí, která je v Africe, Demokratická republika Kongo. Každým tom mobilu máte baterii a zhruba 1 gram té baterie obsahuje kobalt. To je prvek, který se tam těží. Kde je problém? Problém je v tom, že Kongo dodává zhruba 60% celosvětové produkce a tato produkce je, a zase podle výzkumu, které jsou nezávislé, zhruba 100 000 lidí v těch dolech jsou děti nebo lidi, kteří pracují v otrockých podmínkách, kteří pracují pro ty naše mobilní telefony. Ono to potom jde nějaké překladiště do Číny a potom to koupí ti velcí výrobci, jejichž jména máte na těch krabičkách v kondomech schovaná. A teď si říkáte, co my s tím? Ty děti dělají otrockou práci. Proč děti? Je to jednoduché, ty doly mají takové malé vstupy, aby se nezřítili, oni se velmi často zřítí, ale proleze tím akorát dítě, takže je to tak, že i dnes v noci, dnes přes den tam někdo pracuje. Když si říkáme, koho to zajímá, do jaké míry se nás to dotýká, nebo co se vlastně děje v tomhle tom směru, tak tím společným pojítkem, které ty příběhy posouvá k nějakému řešení, alespoň částečnému, tak je změna. Já tady chci mluvit trošku o změně, kterou může udělat každý z nás. Protože to, že se tam mění něco v těchto případech, není otázka toho, že chtějí korporace nebo chtějí státy, ale že si to žádá veřejné mínění. Dnes je to až někdy trošku sprosté slovo aktivismus, já se za něj nestydím. Je to proto, že řada lidí v řadě zemí se prostě postavila na zadní, stejně jako ten generální prokurátor v Louisianě, a tlačí na státy a na korporace. Co se tedy stalo? Jaký je výsledek těch příběhů? Amnesty International udělala a řada dalších organizací s ní akci Maraton psaní dopisů minulý rok. V prosinci napsali jsme dopisy zhruba asi 300 nebo 400 tisíc dopisů, které došly Albertovi
a do luzianského vězení. Albert byl propuštěn v březnu 2016 i pod nátlakem takových akcí. Po 44 letech nevinný člověk je na svobodě. A ten papír, který tady v tuhle chvíli mám, to nejsou vodítka k mé prezentaci, to je dopis od Alberta, který napsal všem lidem, kteří ho podporovali. Ta podpora stála možná 20 minut. Albert mě děkuje všem, možná někteří, kteří jste Albertovi psali, tady teď sedíte. My z Čech jsme tady napsali asi 5000 dopisů a Albert je za to vděčný. Takže mým jménem, mým prostřednictvím chce Albert poděkovat i vám. Co se stalo v Sýrii, nebudu naivní a nebudu říkat, že všechno se daří. Jsou to jenom střípky, které pomáhají k tomu, aby se některé konflikty trošku omezovaly. Je řada aktivit, které se snaží omezit vývoz zbraní do těchto států a jsou střípky, jedním je třeba Nizozemí, které se zakázalo minulý rok posílat zbraně do Saudské Arábie. I v souvislosti s konfliktem nejenom v Sýrii, ale i v Jemenu. Je to věc, na kterou my čekáme i u české vlády a doufáme, že budeme úspěšní, když lobby je velmi mocná, protože válka je velmi dobrý kšeft. Co se stalo v Kongu? Za poslední 3 roky proběhly obrovské aktivity v řadě zemí, které tlačí, a ne na vlády, protože ty to příliš nezajímá, ty z toho mají pouze daně, ale tlačí na korporace, na ty firmy, které nám ty mobilní telefony dodává, aby oni sami ty svoje řetězce rozklíčovávali. A máme velkou naději v to, že ta největší společnost, nebudu jmenovat, se přihlásila k tomu, že je svým způsobem odpovědná za tu utrpení v Kongu a bude to řešit. Ale to je jenom začátek cesty. Je to jenom příslib, který je potřeba dotáhnout. A je třeba možné, že za pár let skutečně v našich mobilních telefonech už nebude dětská práce z Konga. Ale znovu opakuji, je to velmi malá částka a my tím nezachráníme celý svět. Říká se, že neznalost zákona neomlouvá. Já bych si to dovolil parafrázovat, ten náš kontext, a neberte to jako obvinění, ale vnímám to tak, že pokud víme, tak nás nečinnost neomlouvá. Pokud víme o tom, že někdo pracuje otrocky v náš prospěch, pokud se někde děje něco, co můžeme ovlivnit, tak nás neomlouvá naše nečinnost. A teď si říkám, že samozřejmě k těm tisícům příběhů beznadějných ze světa, když se přidá ještě tohle, v podstatě bez řešení, tak si můžete říkat, jsem trošku v stresu. Já si myslím, že nám to působí všem stres, zvláště těm, co jsou na utrpení druhých citliví. Příroda zná pouze 2 reakce na stres. Jedním je útěk a druhým je útok. K těm věcem se můžeme postavit tak, že před nimi utečeme, zavřeme oči, anebo že na ně zaútočíme, nebo lépe budeme s nimi aktivně bojovat. Je otázka, do jaký míry ten boj má být aktivní, určitě nenásilný, ale není to jenom pasivní přijímání věcí a informací, ale skutečně aktivní se postavení problému ve světě. To ale často nestačí, my jsme hodně malí pánové, můžeme měnit věci ve svém okolí, přímo ve svém rodině, můžeme měnit věci ve svém sousedství. Ty velké věci musí měnit mocní, ti, kteří mají tu moc. Ten problém ale nastává tam, že u těch 3 případů neměli nikdy zájem. A ta klíčová křivka je, že musíme mít moc a na druhé straně zájem. A v tom kvadrantu s vysokou mocí a s vysokým zájmem jsou ti lidé, kteří mohou měnit věci. Často jsme to my, ale často jsou to mocní tohoto světa. Ty cesty, jak můžeme měnit věci, jsou velmi rozličné. A každý z nás, každý z těch mocných, žije v nějakém svém sociokulturním prostředí, v nějakém tom svém akvárku. Stejně jako my tu jsme dneska trošku akvárium, nejsme úplně výseč společnosti, jaksi na svém průměru. Jsme určité akvárium lidí s nějakým zájmem. Ale žijeme v nějakých vztazích. A pamatuju si na příhodu, kterou jsem slyšel od Jamesa Wolfensona, ředitele Světové banky, při jeho povídání na zasedání Mezinárodního měnového fondu v roce 2000, který tam seděl s Bono Voxem, frontmanem kapely U2, a pana Wolfensona se ptali, proč tak strašným způsobem, proč tak často naslouchá Bono Voxovi. A on říkal, víte, když se nebudu bavit s vámi, pane novináři, paní novinářko, nevím už, kdo to byl, tak se, když se nebudu bavit s vámi, tak se vůbec nic nestane. A když se nebudu bavit s Bonem, tak se mnou nebude bavit moje dcera. A to je ta změna, kterou my můžeme udělat. My každý ve svém okolí známe ty, kteří mají svoji ne úplně slabou stránku, ale něco, kde je to skutečně pálí, kde ten zájem se dá zvýšit.
Říká se taky, že člověk, který nehoří, nemůže sám zapálit. Velkým problémem lidí, kteří se snaží pomáhat a měnit svět, je to, že takzvaně vyhoří. Někdy se mluví o burnout syndromu. Je to věc, která je skutečně velmi problematická. Lidé se snaží a vyhoří. Nemají odkud brát dál. Chci vám říct, nesnažte se zachránit celý svět. Pokud jste citliví, trápí vás věci, nezvládnete to. Skoro by se mi chtělo říct, že ten svět nezachráníte. Zachráníte ho tím, že se budete věnovat jedné věci skutečně do hloubky a tu měňte. To je odpověď na tu otázku, proč se trápit těmi věcmi okolo. Netrapte se úplně vším, ale zkuste si vybrat ve svém okolí jednu věc, kterou budete zvládat a které se budete skutečně do hloubky věnovat. Je zkušenost, že lidé, kteří nejvíc mění svět, tak jsou právě tito, ne ti takzvaní multitaskoví, který rozumí všemu ty čeští brouci pitlíci. Ale ti lidé, kteří se upnou na jednu věc a tu ve svém okolí mění. A je úplně jedno, jestli to bude ve vaší firmě, ve vaší rodině, ve vašem sousedství, nebo třeba v Tanzánii. Nic nemá nižší váhu ani vyšší. Všechno má svou vysokou kvalitu, když se to dělá poctivě. Já jsem si tady všiml, že máme tady lahve a mám pro vás takový jeden nápad. Já jsem zkoumal nějaký obor, nějakou věc, která mě osobně trápí, ale ještě se jí vůbec nikdo nevěnuje v Čechách. Je možné, že už nějaké iniciativy jsou, ale zatím nejsou moc viditelné. Tady je flaška, možná ji máte většina u vás. Když si na ní přečtete, odkud pochází, je to voda. Je to obyčejná voda. Tady je vrt Maďarsko. Tadle voda, všechny ty balíky byly vytěžené někde v Maďarsku. A jeli po té D1, přes to Brno, přes těch 8 uzavírek do Prahy. V tu chvíli vám garantuju, že proti ním jel další kamion, který vezl zase tu českou vodu do Maďarska. Možná ekonomové z vás by řekli, že by se to dalo vyřešit nějakým zápočtem. Bohužel nejde. Já si představuji mě, vás, jak na té D1 nadáváme, co tam je zase o kamion víc. Můj švagr má kamaráda a ten takto vozí již 10 let mléko. Z Čech na Slovensko, tam nabere mléko a veze mléko do Čech. Nedá se to vyměnit, musí se dovízt to slovenské do Čech a to české na Slovensko. Je to absolutně absurdní věc, která možná ekonomicky má smysl. Mě to ještě nikdo nevysvětlil. V cizině se tohle hnutí jmenuje 100 mil. Já jsem tady do té flašky umístil nějaká vodítka k tomu. Hnutí 100 mil pracuje s tím, že ten základní parametr je, že se snažíte používat věci, které byly vyrobeny, vyprodukovány 160 kilometrů ve vašem okolí. Když přijdete do jakékoliv restaurace v rakouském Grácu, tak uvidíte takové logo, kde garantují, že ty věci byly vyrobeny v tomto okolí. Myslím si, že je to dobrý nápad. Není samospasitelný a musíte v něm jít do hloubky. Není to tak, zrušíme jenom vození po D1. Tak já vám tady pošlu tu lahev, jsou tam nějaká vodítka. Kdyby to někoho z vás zaujalo, velmi rád vás tady možná přivítám za 3 roky na tomto místě a budete o tom vyprávět. Protože tímhle způsobem se změnit věci dají. A já bych skončil, že jsme v Čechách, takovou anekdotou. Myslím si, že i tohle téma můžeme určitým způsobem odlehčit. Možná to znáte, přijede člověk k pumpě a říká pumpařovi, kolik stojí kapka benzínu. Říká, no tak já nevím, no nic asi. Aha, tak mi nakapejte plnou nádrž. A já si myslím, že my jsme každý ta kapka toho benzínu a já bych sobě sám i vám všem přál, abychom z těchto kapek nenakapali jenom plnou nádrž, ale možná velký tanker. Tak vám k tomu budu fandit a díky moc. Thank you.